Na tomto videu se podíváme na preparát Jater. Preparát je barven Mallorýho trichromem, který barví kolagen modře, takže vazivo uvidíme jako modré, erytrocyty jsou v tomto barvení žluté. Játra jsou na svém povrchu krytá vazivovým pouzdrem, bohužel na tomto preparátu není to vazivové pouzdro vidět, nebylo odebráno, je to tedy výřez z nějakého jaterního laloku. Játra mají branku, jaterní brankou vstupuje do jater, nebo spíše vystupuje žlučovod, vstupují tam cévy, nervové pleteně. Tyto struktury jsou obalené vazivem, které se postupně větví ve vazivové přepážky. Jak se větví to vazivo, tak se větví i samotné ty struktury, jako je žlučovod a ty cévy, arteria hepatika, které přináší zejména okysličenou krev do jater, vena porte, která přináší zase krev bohatou na vstřebané živiny z oblasti dutiny břišní okolo střev. Takže tyto větve máme zachycené například zde. Na tomto kousku máme vidět dvě větve artérie hepatika. Vidíme, že mají velmi silnou stěnu ty artérie. Zachovávají si svůj kulatý tvar. Máme zde také vidět žlučovod. Tady vidíme, jak se větví. Tady máme několik žlučovodů, které potom se zbíhají ve větší. Tyto žlučovody jsou vystlané, ty menší, jednovrstevním kubickým epitelem, později jednovrstevním cylindrickým epitelem, jako máme vidět zde. Máme zde vidět žíly, nervové pleteně a další struktury a vidíme, že vše je obaleno vazivem, které se stejně jako ty větve cév a nervů, žlučovodů se větví a zanožují se do toho parenchymu. Tady ty vazivové přepážky postupně tedy větví a vytváří takzvaný jaterní lalůček. Tady, kdybychom si ho obkreslili, tady máme vidět jaterní lalůček. Je to mnohoúhelník. V centru tohoto jaterního lalůčku máme venu centralis. Tady zase máme vidět další jaterní lalůček. Tady zase další. Tady v tomto barvení je právě díky tomu, že je to barvení na kolagen, tak jsou ty jaterní lalůčky hezky vidět, tak jsou ohraničené tím vazivem. Uvnitř tedy probíhá vena centralis. Tak, když se podíváme trochu blíže, ten jaterní lalůček je tedy tvořen hepatocyty, které jsou uspořádané do trámečků a radiálně tedy se zbíhají do středu k té véně centralis. Tady zase máme vidět další jaterní lalůček ohraničený vazivem, které je vidět modře. A tady v těchto místech, v těch vrcholech toho mnohoúhelníku nacházíme takzvané triády. Ne vždy tady je to úplně soubor tří struktur, ačkoliv se to označuje jako triády, ale nacházíme zde žlučovod, větev vény porté a větev artéria hepatika. Podíváme se detailněji, jak to vypadá, jak ty jednotlivé struktury poznáme od sebe. Ta větev vény porté má tenkou stěnu, je většinou ještě i plná erytrocytů, jak jsem říkala, ty jsou barevně žluté v tomto barvení. Takže tady máme vidět tenkou stěnu větve vény porté. Tím, že má tenkou stěnu, tak si nedrží úplně okrouhlý tvar a je různě deformovaná. Pak zde máme vidět větev artéria hepatika, tady na dvou místech. Ta její stěna je silnější, vždycky si drží pořád ten kulatý tvar. A stejně jako ta větev vény porté je vystlaná endotelovými buňkami, tedy plochými buňkami v jedné vrstvě. Kdežto žlučovod, který máme vidět zde,
je vystlaný jednou vrstvou kubických buněk. Kubické buňky mají krásně kulatá jádra, takže to vypadá potom jako takovýto řetízek korálků. Takže tady máme vidět žlučovod, tady máme vidět zase tady ještě taky další žlučovod, tady je větev vény porté a větev arteria hepatica. Podíváme se ještě na další, jestli nějaký takový to najdeme. Tady ta triáda je trošku větší, tady zase máme vidět tlustostěnou větev arteria hepatica, tady je žlučovod, tady tenčí stěna a je to větev vény porté, tady zase máme vidět žlučovod a zase tady malé arteriolky. Ještě si to někde ukážeme. To není úplně moc hezky vidět. Tady zase máme vidět větev vény porté, uvnitř jsou ještě vidět krásně erytrocyty žluté. Tady máme jeden žlučovod a vedle hned druhý vyslaný kubickými buňkami a tady je malá arteriolka. Tak, když se podíváme tady na ten jaterní lalůček, tady je tedy ohraničený tím vazivem a uvnitř nacházíme venu centralis. Ta má velmi tenkou stěnu, nacházíme zde zase kolagenní vlákna, proto tu její stěnu vidíme takhle moc, je ohraničenou, ale je velmi tenká ta stěna, uvnitř se nacházíme ještě erytrocyty a tady vidíme ty hepatocyty, které se zbíhají k té véně centralis. Jsou uspořádané v trámečcích, hepatocyty mají velká kulatá jádra, jsou to velké buňky, neustále něco produkující, zpracovávající vstřebané živiny. Mezi těmito trámci hepatocytů nacházíme takzvané sinusoidy, jsou to velmi otevřené krevní kapilárky. Díky tomu se ta krev dostane do velmi blízkého kontaktu k těm hepatocytům a dobře prostupují vyprodukované látky těmi hepatocyty, nebo naopak, tedy se dobře vstřebávají ty látky do těch hepatocytů, aby mohly být zpracovány. Takže tady máme vidět venu centralis a ty sinusoidy, kterými protéká krev právě směrem k té véně centralis. Takže tady odtud z té triády se mísí krev z vény porté a arteria hepatica, protéká sinusoidami směrem k véně centralis. Opačným směrem tady v oblasti té vény centralis se postupně začínají formovat žlučovody. Jsou to jenom vytvořené těsnými kontakty, těsnými spoji mezi hepatocyty, takové kanálky, které nejsou vyslané žádnými speciálními buňkami a postupně tyto kanálky vedou tu žluč z oblasti tedy středu toho jaterního lalůčku až k té triádě, kde se vlévají do žlučovodů, které se zase postupně spojují a spojují až do velkých žlučovodů. Krev z vény centralis se zase spojuje do větších ven sublobulárních až do jaterních žil, které opouští potom játra. Takže játra mají na svém povrchu vazivové pouzdro, to zde není vidět. Toto vazivo v oblasti jaterní branky, kde ještě vstupují cévy, nervové pleteně, vstupuje žlučovod, tak v této oblasti to vazivo se potom větví, zanořuje se do parenchymu a vytváří takzvané jaterní lalůčky, které tedy jsou ohraničené tím vazivem. V tom vazivu nacházíme větve vény porté, arteria hepatica, žlučovody. Ta krev z těchto větví se pomalu vlévá do sinusoid, které protékají až k véně centralis, omývají ty hepatocyty, předávají jim živiny,
zase ty hepatocyty předávají do té krve vyprodukované látky, odpadní látky, ta krev teče do vena centralis, kde se tedy postupně potom spojují tyto vény až do jaterních žil. Na vrcholech těchto jaterních hlavůčků nacházíme portální triády. V těchto portálních triádách nacházíme právě větve arteria hepatica, vena portae a žlučovod. Tady tenkostěné větve vény portae. Tady zase máme potom vidět arteriolky, které mají silnější tu stěnu, drží si svůj kulatý průřez a větve žlučovodů vyslané jednou vrstvou kubických buněk. Hepatocyty jsou uspořádané do trámečků, které se zbíhají centrálně, radiálně k té véně centralis. Mezi těmi hepatocyty nacházíme sinusoidy, velmi otevřené kapiláry, které umožňují prostup velkých molekul, jako je albumin, které produkují hepatocyty do té krve, umožňují zase prostup živin a vstřebaných látek k těm hepatocytům. Hepatocyty jsou velké buňky, jo, takové okrouhlé, mají velké jádro s jaderkem, mohou být dvoujaderné ty hepatocyty. A venu centralis, všechny ty sinusoidy vystýlá endotel, tedy jedna vrstva plochých buněk.